Dobrý den, jmenuji se Honza Kolář a rád bych vám řekl pár informací o halové laboratoři výzkumného centra RICE. Halová laboratoř má několik NEJ ze Západočeské univerzity. Jsme největší laboratoř a jsme schopni zde testovat největší výkon ze Západočeské univerzity. Jsme schopni testovat až do 4 MW výkonu. Laboratoř je navržena a zaměřena na testování zařízení pro lehkou trakci, což jsou tramvaje a trolejbusy, pro těžkou trakci, typicky vlaky, pro důlní zařízení, statické měniče a statické pohony. Několik čísel, několik fakt o této laboratoři. Jsme schopni zde nabídnout napěťové rozsahy od 400 V až do 31 kV. Jsme schopni nabídnout frekvence od 0, což jsou stejnosměrná napětí, až do 300 Hz. O stejnosměrných napětích jsem mluvil také a ty jsme schopni nabídnout až do 15 kV. Tento prostor má svou vlastní vzduchotechniku, protože při zkouškách vzniká teplo. Jsme schopni z tohoto prostoru odventilovat cirka 0,5 MW ztrátového tepla. Několik limitů už jsem řekl. Nejvyšší napětí 31 kV, největší výkon 4 MW. Máme samozřejmě i váhový limit. Jsme schopni zde operovat pomocí jeřábu se zařízeními do váhy 12,5 tuny. Neprobíhají tady projekty pouze Západočeské univerzity, ale probíhají tu i projekty spolupracujících partnerských firem. Na těchto projektech mohou spolupracovat studenti navazujícího studia nebo doktorského studia.